Sádka, která je spíš regionálně spjata za Lipovemia, ale až z Čech zavítali sem do Zlína a určitě oni si budou chtít naši krásnou rally užít. Škoda 120 S-Rally, takový ten mezityp mezi Škodou 110L a Škodou 130 RS, takže tady už je motor z té 130, ale karosérie pořád ještě více je 110ková, auto z první pohody 70. let. Takže Zdeněk Švajda s Dominikem Kubínem nás opouštějí a my zveme Tomáše Carbo. Dalšího kola.